tady Heřmanka z TV. Dneska vám názorně ukážem, jak se dobře připravit na pohovor po telefonu kvůli práci. No, já už jsem to zkoušela osobně, mě to klaplo, vidíte, já pracuji jako moderátorka a vám snad klapne taky něco. No, ucházím se o zaměstnání u JZD, u Mrtvé krávy a doufám, že mi vyjde pohovor. A nahlas. Halo, dovolala jsem se... Dobrý den. Dobrý den, dovolala jsem se k JZD u Mrtvé krávy. Ano, u 2 mrtvých kráv. U 2 mrtvých krav, aha, tak v tom inzerátu to bylo napsané jinak. Co si přejete, paní? Já jsem říkala. No a co jste říkala? Já bych se chtěla zeptat. Ucházím se o práci dojíčky. Ano, momentálně máme plný stav. No ale já mám strašnou chuť do práce a já se práce nebojím. Tak to vás vezeme, protože tam není moc práce u té mrtvé krávy. No, No pokračuj. ale já jsem myslela, že budu dělat živou krávu. Jo, tam budou živé, ještě nějaký jiný tam je. Jo, protože já strašně ráda dojím. Jo, Dobře. abyste A věděli. kolik teda chcete kráv nadojit? No jedna mi bude stačit. A my tady máme nadojení 200 na směnu. No ale já bych chtěla jenom jedno, jestli to nebude vadit. Ale to se domluvíme teda potom, to jste říkala, že mě vezmete. Dobře. A ještě já bych se chtěla stát na plat. Jo. 12 000 čisto plus premiér, tak těch 15 16 000. Aha. A premie mám za co? Premiér za docházku do práce. Jo. Ale já jsem z Louček, víte? A já nemám ani kola, já jsem závislá právě na autobusech. A byl by problém, kdybych třeba někdy přijela později? Není problém, ty krávy počkají. Dobře, jo. A ještě bych se chtěla zeptat, možná by to bylo lepší, kdyby jsme měli ubytování. Dobře, tak vám dáme i ubytování. Jak chcete Jo. smlouvu napsat už? No a dáte mi smlouvu pro člověka? Ano, dáme pro člověka smlouvu a i ubytování pro člověka. Je, vy jste hodně. To normálně ta práce Takže čeká vy na tam mě. můžete nastoupit. Zítra? Zítra ráno ve 2 hodiny. A nemohlo by to být pozítří, já mám zítra, jsem si říkala, že si udělám svůj den. Jo, tak přijďte pozítří, až se děláte ten svůj den. Dobře, jste hodně. Tak dobře, tak jo, tak já teda přijdu a domluvíme se, jo? Ano, Dobře. tak jo, děkujeme. Jo, Nashledanou. taky děkuju, nashledanou. Nashledanou.